Dobrý den, jmenuji se Jonáš Hájek a pracuji pro firmu Megapixel. Dnes jsem si pro vás připravil prezentaci nového digitálního fotoaparátu Sony V290. Součástí balení jsou dva kabely, jeden z nich je napájecím kabelem k nabíječce, druhý je kombinovaný kabel do USB portu počítače a audio video vstupu televize. Dále je zde akumulátor v krabičce, nabíječka akumulátoru, šňůrka kolem zápěstí a dokumentace, její součástí je CDčko se softwarem do počítače, záruční list a návod k použití v českém jazyce. Sony V290 je nejvyspělejším typem své modelové řady. Je k dispozici ve čtyřech barevných verzích. Na čelní straně je vidět stabilizovaný objektiv značky Carl Zeiss s pětinásobným rozsahem zoomu a širokouhlým ohniskem 28 mm. Na vrchní straně je vedle tlačítka spouště také tlačítko oblíbené detekce úsměvu. Proti nižšímu modelu má V290 větší třípalcový displej s velmi širokým pozorovacím úhlem a kvalitní antireflexní úpravou. Vzadu je také volič automatických režimů, křížový volič, kolébka zoomu a další ovládací tlačítka. V290 umí natáčet video ve vysokém rozlišení, je překvapivě rychlá a pohotová, díky čemuž je velmi vhodná například pro fotografování dětí, rodinných a dalších reportážních snímků. Je velmi dobře použitelná i v interiérech pro dobrou obrazovou kvalitu i za zhoršených světelných podmínek. K fotoaparátu doporučujeme zakoupit vhodné pouzdro, například toto, a příslušnou paměťovou kartu typu memoristick. To vše na internetových stránkách www.megapixel.cz.